Dalším milým hostem v našem mobilním studiu ve Vysočina aréně je olympionik a bývalý biatlonista Ladislav Žižka. Dobrý den. Dobrý den. Já na vás musím prozradit, že vy jste, když se to spočítá, jak v těch individuálních soutěžích, tak v těch štafetách, vlastně 12-násobný mistr České republiky. Ano. Československé. Československé vlastně, ano. Jak vzpomínáte na ty začátky biatlonu, protože za vašich dob byl biatlon úplně něco jiného než to, co zažíváme dnes na světovém poháru v Novém Městě na Moravě. Tak já jsem začínal, šel jsem do Dukly Liberec jako hladký běžec a tenkrát byl biatlon v začátkách a tenkrát šéf Dukly, pán Bela, se teda asi podle mě postaví, že jsem nebyl žádný drobeček, že bych mohl nosit flintu, tak mě jako přesunuli k biatlonu a jako i od začátku se mě docela i dařilo, i když to bylo v začátkách, ten biatlon. No a tak jako jsem se dostal do manšaftu, když to řeknu, a od té doby to pak pokračovalo dalších 11 sezon, že jo, když to tak vemu. Vy říkáte, že jste začínal jako hladký běžec. To je prostě obyčejný běžec na běžkových lyžích, je to tak? Je to tak. Co se týče té střelby, tak oni asi i ty zbraně byly trochu jiné v těch začátcích biatlonu. No tak, když jsme začínali, tak jsme vyloženě začínali, říkali jsme tomu velkorážka, že jo. To byla ráže 7,62. To byla prakticky vojenská puška, akorát, že to bylo trochu upravený. Tenkrát to byly dovoz všechno z Ruska, když to tak řeknu, ty zbraně rusky jsme používali. No a to je jako, no a střílelo se, když to teda vemu od začátku, ještě když jsem já začínal, tak jsme stříleli na těch 250, 200 a 150 metrů v leže a 100 metrů ve stoje, že jo. A přitom byly teda, ty terče byly podle vzdálenosti, tak největší, menší, menší a na každé položce, jak dneska cvakají třeba proti větru a nebo takový, tak my jsme i tenkrát museli cvakat v průměru tak 4 cvaky dolů a na tu další položku kvůli těm, že se ta vzdálenost zkracovala, že jo. A ty terče byly teda menší a menší, že jo, když to tak vemí. Vyzkoušel jste si ten, dá se říct, moderní biatlon, můžete srovnávat? Jako s dnešním? No tak, než jsem končil v 76., tak jsme teda jezdili i malorážku, že jo, už jako jako v dnešní podobě, i když nebyly, když to řeknu, sklápěcí terče nebyly, když jsme jeli 20 km, tak jsme střílili na papírový terče. To bylo v takovém pořadu, že horní terč byl na stojáka a pod ním byly dva terče na ležáka, že jo. A tak to člověk ani nesměl teda splít, že jo, aby se, že kdyby to splet, tak se mu to nepočítalo pak, že jo. No a štafety, když jsme jezdili s malorážkou, tak se to střílelo na takový malý černý sklíčka, jako rozbitný, který tam tenkrát jako posadili a takže jako žádný sklápěcí terče jsme my teda nezažili, když to tak řeknu. Vy jste v roce 68 byl s biatlonem také na olympiádě v Grenoblu s Pavlem Plocem. Jak na to vzpomínáte? No, tam jsem se teda nijak neumístil, protože vždycky na to vzpomínám, protože jsem se, když to řeknu, bylo mě, no, takhle. Tenkrát nebylo tolik mezinárodních závodů, čili že to bylo vždycky minimum a zkušenosti jsme velký neměli. A když to řeknu, tak jsem se nechal vybláznit v prvním kole, co se týká běhu, a na první položce jsem dal asi 5 trestných minut, no a v leže, ale druhou pak položku v leže, když už prakticky o nic nešlo, tak jsem dokázal dát i za nulu, že jo, takže to bylo taky taková zkušenost pak do budoucna, no. Když se člověk dneska podívá na ty závodní týmy, tak každý z nich má tým servismenů a specialistů na promazávání lyží a úpravu zbraní a tak dále. O tom se vám asi v těch začátcích biatlonu rozhodně nezdálo? Tak to rozhodně ne, protože jsme si museli každý namazat lyže sám, že jo. Takže a pokud se startovalo v nějakých nižších polohách, pak se jelo veš, tak
ani jsme neměli přehled, jaký teda ten sníh pod tý celý trati je, že jo. Takže to se spíš tak odhadovalo a když to řeknu, tak ani ty trenéři, co jsme tenká měli, tak jako v tom mazání nám tak nějak ani moc nepomohli. Že jsme zkrátka museli každý spolehat sám na sebe, když to tak jenom. A určitě jenom jedny lyže a jedna flinta. Jedny lyže a jedna flinta, no. Vy jezdíte pravidelně na světové poháry a mistrovství do Nového Města na Moravě. Ta atmosféra tady ve Vysočina aréně je úžasná. Je jak úžasný. Si to užíváte? No my si to jako celá, my tady jsme celá parta zase z našich veteránů, tak si to jako užíváme, protože jako opravdu těch lidí, co sem jezdí, tak to, já to teda obdivuju. Protože to jsme my nezažili, protože když jsme my jezdili, tak to, jestli někdo přišel, tak to bylo vždycky jedině tak na tom mistrovství světa nebo na olympiádě, že se teda sešli nějaký diváci, ale takovouhle atmosféru to jsme jako opravdu my teda nezažili. Že? Pane Žižko, já moc krát děkuji, že jste přišel k nám do studia a užijte si tu atmosféru světového poháru do sytosti. Děkuji za pozvání. Díky, nashledanou. Nashledanou.